potřebujeme transatlantickou smlouvu o obchodu a investicích, takzvaný TTIP, se Spojenými státy americkými? Podle mého názoru ano. Tato smlouva je smlouvou mezi dvěma významnými ekonomickými silami, které patří ke stejnému civilizačnímu okruhu a hodnotám a které přesto v té obchodní oblasti si kladou navzájem nesmyslné překážky. Jsem proto, aby se mezi těmito dvěma subjekty snížila cla a jiné překážky obchodu. Budou z toho profitovat nejenom zaměstnavatele, ale i zaměstnanci, protože díky vzrůstajícímu obchodu budou vznikat nová pracovní místa. Budeme z toho těžit i my, uživatelé internetu, protože levněji budeme moci objednávat spotřební zboží z Ameriky bez cel, daleko levněji. Proto podporuji, aby TTIP byl podepsán.